Jo, máho, máho, máho. Kriste. Netvar se tak nadšeně. Jakou bohu. Ne, ne, to je. Máš prout? Rozdělovač. To je altár. Koš. Šoš, děkuju. Neví. Nelej prout? Bude třeba si vytáhneš beč. Třeba jo. Ty vole, sam. Kde mám já? Kde děláš ty, jo? To je nejlepší nakonec. Ty kuří, bo to je? No, je vadí.